Dobrý večer, vítejte zpět na CNN Prima News. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský už dorazil na Pražský hrad a proto předávám slovo mému kolegovi Jakubovi Kokoškovi. Hezký večer, jak můžete vidět, tak ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský před několika málo sekundami vystoupil z auta a dorazil na Pražský hrad. Právě teď stojí po boku prezidenta České republiky Petra Pavla. Pane prezidente, letové hradní stráže, Kukovia Krva, čestná jednotka hradní stráže, nastoupila ta živou vítání. Thank you.
prezident Petr Pavel společně s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským vyslechli národní hymnu jak České republiky, tak ale i ukrajinskou národní hymnu a společně se přesunuli za doprovodu jak české, tak ukrajinské delegace do prostorů Pražského hradu, kde je čeká společné jednání. Společně by měli jednat například o dodávkách zbraní, které pocházejí ze západu, a to přímo na Ukrajinu, na frontovou linii. Měli by tak jednat stejně, jak už jednali společně před 2 měsíci, kdy byl prezident Petr Pavel společně se slovenskou prezidentkou Zuzanou Čaputovou na návštěvě Ukrajiny, a to přímo v Kyjevě. Vydali se ale dokonce i na úplně východní část Ukrajiny, kde probíhaly těžké boje, a právě tenkrát vyzval Zelenský k dodávkám dalších západních zbraní, zejména žádal letadla, děla anebo vozidla. Podle těch informací, které máme, by měl prezident dnes k večeru jednat s Petrem Pavlem tady na Pražském hradě, společně by potom měli povečeřet. Jednat by měli také obě delegace, a podle těch informací, které zveřejnila jak ukrajinská strana, tak ale i hradní kancelář prezidenta České republiky, se má ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský sejít také s nejvyššími ústavními činiteli, a to s předsedkyní poslanecké sněmovny Markétou Pekarovou Adamovou. Měl by se ale také sejít s předsedou senátu Milošem Vystrčilem a v neposlední řadě by měl mít sezení s českým premiérem Petrem Fialou. Toto vše by se mělo odehrát už zítra. My ale zatím nevíme ten přesný čas. Co víme, tak je to, že navštíví právě celá ukrajinská delegace Senát České republiky, ale i poslaneckou sněmovnu České republiky. My vše podstatné budeme na Pražském hradě dnes večer sledovat. Budeme vše podstatné sledovat i zítra a budeme rádi, když se i nadále budete dívat na náš speciál.